Mm. To jsou svině. To jsou fakt svině. Jdi si. Co fakt? Jsem tě hledala, za chvíli začíná hodina. Jo, já půjdu za chvilku, ještě chvilku zůstanu. A co se děje? Něco jsem zjistila špatný. Pro lidi divnýho. Divnýho? Jak to myslíš? Koukej. To snad není možné. A takhle se teďka posmívali. A ty máš ráda holky? Pročko, to není nic špatného. Děkuju. To je dobrý, jo. Neboj se.